Čaute lidi, pojďte se podívat, jak se u nás slaví Vánoce. Společná snídaně, no tak to je základ. A samozřejmě musí být Vánočka. Tady holky zjistily, že venku sněží, juhu! Odbalit poslední domeček, koukat se z okna, jak venku sněží. Taky krásné pohádky, společné hraní a nějaká ta tradice, lenošení a vánoční čaj, ten nesmí chybět, nakrmit ptáčky, podívat se na Sam doma, připít si koněkem a jen papat. Tady prostírám stůl. Je docela pěkný. Aha, konečně večeře. Vrchol večera. Letos u nás byla i babička s dědou. Bylo to super. A tady už máme dárečky. No, byla to nádhera. A moc jsme si to všichni užili.